A já předávám slovo tady panu Hluchému. A... Dobrý den, možná pár slov, abych se teda představil. Před 25 lety jsem spolu s několika kolegy ze sedmi vinařství na Jižní Moravě založil spolek Svaz integrované produkce révy vinné. Tenhle ten spolek má dneska asi 180 členských podniků, ale obhospodařuje zhruba 14 000 hektarů. Tušíte, jaké je to procento z Jižní Moravy, z vinic, kolik máme? Typněte si. 10 000, 20 000, 30 000. Kdo je pro 10? Nikdo. 20? 30? 17,5. A z toho 17 000 je na Jižní Moravě. Takže těch 14 000 nebudeme hrát na jednotlivé procenta, ale představuje víc jak tři čtvrtiny, nebo zhruba tři čtvrtiny všech vinic Jižní Moravy. A je to organizace, která pod svou střechou združuje jak asi 60 podniků ekologicky hospodařících, o tom budu dneska mluvit, tak asi tu stovku hospodařících integrovaně, to znamená, když to řeknu hodně zjednodušeně, maximum ekologie a to, co už neumím, tak se snažím dohnat syntetickými hnojivy, syntetickými pesticidy. Postupně je tady pořád přechod, to jste viděli na tom grafu paní inženýrky Hrabalové. Já musím, omlouvám se, musím velmi rychle kupředu. No a někdy v té době jsem začal dělat, jsem založil firmu Biokont. Dneska je Biokont, funguje v 6 státech. Česko, Maďarsko, Polsko, Slovensko, Vietnam a Čína. Takže takovým zvláštním způsobem se to vyvinulo, ani vám nevím jak, když pán Bůh dá i motýka střelí. Motivace k ekologickému vinohradnictví a vinařství. Nejdřív, aby jsme si vůbec mohli povědět, o čem se bavíme, tak je potřeba si uvědomit rozdíl mezi tím, čemu se říká konvenční vinařství, vinohradnictví a to ekologické. Takže charakteristiky, základní charakteristiky toho staršího, pro mnoho lidí pořád ještě, jako řekněme, klasického systému. Černý úhor v Meziřadí. Před 40 lety byl dobrý vinař ten, který neměl ve vinohradě jedinou trávu. Mému otci nadávali, podívejte se na něho, on to má zarostlé, ale sklízí tak, jak my. Jo? To bylo nějaké divné. Dobrý vinař neměl mít plevel ve vinici. Ten vinohrad měl vypadat tak, jak to tady vidíte, jenomže ono se to nedařilo a v těch podnicích, hlavně jaksi socialistických, JZD, státní statky, no tak se stříkali herbicidy a pak tam rostly plevele, které byly odolné vůči těm chemickým přípravkům, herbicidům a tak dál. To je ten druhý bod, persistentní herbicidy. Pak se do toho valily obrovské, ale skutečně obrovské kvanta přípravků na ochranu rostlin, z nichž při vstupu, jenom abyste měli představu, Česká republika vstoupila roku 2004 do Evropské unie. V té době jsme měli registrovaných zhruba 1000 účinných látek pesticidů, přípravků na ochranu rostlin a se vstupem do EU jich 600 bylo zakázaných. Tak si dovedete představit, co se tady dělo v těch 70. a 80. letech. Nemáme na to čas, ale to by byly zajímavé z historie, co všecko. Třeba zonka, krásná žlutá barva třebíčské zonky, nejoblíbenější limonády, byla daná dinitroortokrezolem, to je karcinogen, který byl zakázaný i jako pesticid. To se tehdy dávalo do sodovek jako barva. A tak dál, to opravdu, jako, to byly nepředstavitelné věci, které se v té době děly. Taky podíl rakoviny a těchto nemocí tomu úměrně narůstal. Další problém, neefektivní hnojení. Nemáme moc času. Toto je jeden z obrovských problémů. Vodní eroze. Kultivovaná vinice, tedy ta pěkná, bez těch plevelů, když vám zapršelo, přišla letní bouřka, tady v Bzenci to určitě rodáci, Karle, pamatujete, prostě na náměstí jezdili bagry a pěkně se tisíce tun nejúrodnější půdy vyvážely z náměstí, já jsem rodák z Mikulova, tam skutečně tisíce tun
dvakrát, třikrát za rok to hrklo do města z těch okolních kopců, z těch vinohradů. Něco, co vaše generace nezná, ale tehdy to byla norma. Eroze, vodní eroze. Rok 1968, minulé století, téměř polovina, ale moderní systém ochrany ré vyvine. 6 kg měďnatého přípravku, 6 kg, 10 kg, 10 kg, 20 kg, 20. Když to sečtete, 70 kg kuprikolu, obsah čisté mědi 50%, to znamená nějakých 35 kg mědi každý rok do vinohradu. Tak to mělo vypadat. DDT, nevím, jestli vám to vůbec něco řekne, jeden z nejrozšířenějších pesticidů v polovině 50. 60. let, který každý, jak tady dneska sedíme, tak máme v sobě. S mateřským mlékem to přijímají děti, váže se na tuky, máme ho požehnaně, každý v našem těle. Takže DDT celkem 16,8 kg, zase 50%, zhruba 8 kg účinné látky. Do dneska to najdete, toto jsou grafy z roku 1993, já se to letos chystám zopakovat, v půdách vinic, to je DDT a první rozpadový produkt, a toto jsou půdy na Palavě Děvín nad tím. Dopady, důsledky konvenčního hospodaření, ruderál, česky řečeno smetiště, smetištní vegetace kolem vinohradů, a když se podíváte blíž, kopřivy, merlíky, lebedy, ta krajina je zdevastovaná totálně i biologicky, botanicky, a velmi dobrým indikátorem jsou motýly, to je cosi, k čemu mám blízko, už 50 let. Takže takhle vypadalo složení motýlí fauny, fantastické, před 100 lety, 136 druhů. Toto nám z toho zbylo do dneška, to znamená ten způsob hospodaření, který se tady na té Jižní Moravě odehrával, nás připravil o zhruba 35% těch motýlých druhů, i v těch rezervacích nahoře na Pálavě. Přestože to je pořád to nejcennější, co na Jižní Moravě máme. Takže zhrneme to. Důsledky konvenčního vinohradnictví. Těžce poškozená půda, skutečně zdevastovaná půda. Oslabená imunita révy. V té zdevastované půdě réva potřebuje komfort, potřebuje si vybrat, kolik potřebuje vody, kolik potřebuje živin. Když ji přinutíte žít v koncentráku s prominutím, tak tam si nevybere nic ten vězeň. Rozvrácený ekosystém vinice i nad úrovní teda půdy, tam by měly žít spousty užitečných druhů hmyzu a tak dál, nic, nula. Zdevastovaná okolní krajina a ztráta teda druhové diverzity. Z toho vyplývající neefektivní vinohradnictví. Pokud jste někdo, máte trošku blízko k vinařství, tak tehdy stačilo sklízet vlašák při 14 stupních cukru, navalit do toho řepného cukru, s prominutím pro ty ostraváky to stačilo. Totálně zrůdný koncept myšlení. Vyrobit kvantum bez ohledu na kvalitu, no a v systému socialistického nedostatku, já vám to tady spojím s občanskou naukou trochu, tak v systému nedostatku všeho, to znamená, že prodáte všecko a kvalita vás nemusí zajímat. Splníte plán, dostanete peníze s Bohem. Nekvalitní vína a v podstatě nestabilní celá společnost. Ta společnost, což jsme potom v 90. letech najednou s hrůzou zjistili, je totálně nekonkurenceschopná. My jsme prošli strašným ekonomickým údolím. Tak. A teďka k ekologii. Tady je takový koncept toho, jak bychom si mohli představit jakýsi myšlenkový model ekologického vinohradnictví. V podstatě jako každá lidská činnost stojí na nějakých základech, pak je tady jakási nadstavbová, řekněme, úroveň znalostí a pak začínají takové ty základní přirozené autoregulační vazby, mechanická fyzikální ochrana. Na to teprve to, co nezvládáme, je potřeba doplnit, tak je biologická ochrana. No a nahoře je ten hrozen, o který nám jde. Velmi kvalitní hrozen, který je výrazem krajiny, půdy, ve které vyrostl teroár, tomu říkáme ve vinařství. Něco, co vy jak v hotelích budete hodně a hodně potřebovat, abyste tomu rozuměli, když budete mít nabídnout dobré víno.
pojďme na ten základ. Půda a agronomická opatření. To je základ jakéhokoliv zemědělství, i tohoto. Potom nad tím je ta úroveň toho monitoringu, pak ty přirozené autoregulační vazby a biologická ochrana. První z té základní úrovně výběr vhodné lokality odrůdy a klonu. V bzenci vhodná odrůda. Z čeho se skládá bzenecká lípka? Kdo mě řekne? Co to bylo? Nebo co to je? Správně. Rýňák. Ne, ale to je nesmírně důležité. To totiž je zkušenost staletí vašich dědů, pradědů, otců, kteří zjistili, že tato odrůda v této lokalitě, v těchto půdách, v tomto klimatu, dává ty nejlepší vína. Extrémně významná informace. Pamatujte si to, prosím. Výběr lokality, a teď to má nějaký vztah k odolnosti, řekněme i k marketingu vína a tak dál. Tady třeba vidíte graf odolnosti různých odrůd proti oidiu. Od vysoce odolného bílého burgundu až po totálně citlivé odrůdy, jako jen Portugal, Dornfelder a podobně. Toto vinař musí znát, aby do lokality, která je vlhká, trpí mlhami a tak dál, nenasadil něco, co je vysoce citlivé k těm houbovým chorobám, no a pak se s tím bude celý život trápit, no a nakonec to dopadne tak, že vezme sekeru, vytne to a zasází tam po 10-15 letech trápení něco jiného. Tyhle ty znalosti mají extrémní význam, pokud sázíte vinice. A konkrétně tady v Bzenci bych vám mohl jmenovat vinařství a lidi, kteří udělali chybu, která je stála miliony. Druhově bohaté ozelenění v meziřadí. O co jde? V podstatě jde o to, že ta stará představa toho černého úhoru v meziřadí byla založena na tom, když s tím pohnete dvakrát, třikrát do roka, vy vlastně mobilizujete půdní mikroorganismy a vy tím pohnojíte. Vy uvolníte živiny přes půdní mikroorganismy. To se nevědělo, ale toto se dělo. A problém je, že když to budete dělat 50-70 let, tak tu půdu vyčerpáte. A my jsme se v podstatě dostali do stavu, kdy na spraších, to jsou ty nejúrodnější půdy tady i u vás, na závětrné straně těch kopců, jsme se dostali z nějakých 3,5% humusu na 0,6-0,8. To jsou zdevastované půdy. Takže nemáme moc času. Vegetace, ty plevele, které tam vadily těm našim stařečkům, to je v podstatě pumpa, geniální pumpa, která sluneční energii pumpuje do půdy a tam obohacuje půdní mikroorganismy a znova to tu půdu jakýmsi způsobem rozdýchává. Ta půda už je, představte si, na kapačkách dneska a znova ji dáváme jaksi dohromady. Chce to znalosti, velmi dobré znalosti, špičkové znalosti, a pak ty vinohrady vypadají nějak tak a v podstatě zrušíte fenomén monokultury. Monokultura je cosi přírodě cizího a vždycky se to člověku vymstí. Monokultura nefunguje. Pokud tam v meziřadí, jako v tomto vinohradě, máte směs 15-20 druhů rostlin, tak ten efekt monokultury potlačíte a máte nádherně zdravou vitální vinici. Tady jsou různé typy ozelenění, nemáme čas, ale dá se to dělat velmi různými způsoby. Postupně to vinaře učíme a ty výsledky jsou skutečně grandiózní. Tady bylo zmíněno sucho. Prosím vás, to není hlavním problémem zemědělství na Jižní Moravě, není sucho. Hlavním problémem zemědělství na Jižní Moravě je natolik poškozená půda, že není schopná dobře hospodařit se srážkami a ty srážky zachytit. Ten problém je úplně někde jinde, ale o tom se nesmí mluvit. Tak. Když mluvím o zdevastované půdě, já vám tady ukážu jeden jediný příklad. My jsme si před pár lety hráli, nejde to každý rok, musí být vlhká půda, a takhle penetrometrem jsme proměřili podle jakési mezinárodní metodiky ve třech lajinách, zprůměrovalo se to a tak dál. Jsme proměřili půdy a vyšlo z toho toto.
trošku vysvětlím, co ty grafy znamenají. Tady jsou, to je vlastně stupnice odporu pronikání toho penetrometru do půdy. Od té půdy, která je nejkyprejší, to jsou ty bílé, žluté, světle zelené barvy, po takovou tu, řekněme, tmavozelenou až modrou, což už je půda, kam ten penetrometr musí 100-kilový chlap hodně zatlačit, aby ho dostal. No a pak tam jsou ty odstíny tmavomodré, fialové až červené a to v podstatě se chová jak nekvalitní beton. Do toho teda jsme museli tlačit dva, tak těch 170 kilo se napřít a to skutečně se chová jako beton. A podívejte se, tady je Černý Úhor po 7 letech. To jsou všecko 3 vinohrady, 7 let staré vedle sebe. A k čemu tam dojde? Tady vidíte ty fialové barvy. To už není schopna ani réva vina notabene prokořenit. To je cosi, co ta rostlina, to je prostor, který není schopná využít, který nepřijímá vodu, který nedýchá, nemá kyslík a tak dál. A taková ta naivní představa, že to způsobuje pojezd traktoru, není pravdivá. Dívejte se, toto je od řádku k řádku měřeno a pod těmi řádky je to úplně stejné. V místě, kde nikdy teoreticky nemohl projet traktor, je to úplně stejné. No a když do toho přeskočíme tady takový ten stav, který byl běžný, mnohde ještě pořád je, a když půjdeme na ty moderní způsoby ozelenění, tak se podívejte, co to po 7 letech s tou půdou udělalo. To je obrovský rozdíl, který se projevuje v harmonii mezi vodou, vzduchem, mezi živinami a tak dál. A ta réva rostoucí v tomto, já si pak dovolím otevřít, dovolil jsem si teda přinést aspoň jeden vzorek vína, které je z 20 let obhospodařovaného ekologického vinohradu. Abyste pochopili, kam se dá dopracovat. Ekologické vinohradnictví. Další věc, agrotechnika. K tomu musí být připasovaná agrotechnika. Ne tak, jak to bylo naopak za komunistů, jsme měli 3,5 metru široké řádky, protože nikdo nebyl ochoten a nebyl schopen udělat úzké traktory do vinic. No tak se jezdilo širokými traktory a využívalo se 50% potenciálu půdy. Správná agrotechnika, různé metody, mulčování, sečení, válení. A pak tady máme stroj, který byl vyvinutý speciálně pro tyto technologie. Tady jsou nějaké výhody toho válení. Energeticky velmi úsporná technologie. Na ekologii se dají ušetřit v řadě případů. A tady je stroj Green Manager, vyvinutý speciálně pro tyto účely. Dívejte se, to má talíř, který rozřízne ten zelený drn, podřízne ho, ale nerozdrobí a přitlačí to. Takže jakýsi kultivátor spojený ještě případně se secím strojem. Toto je strašně zaplevelený pozemek, jako pokusný pozemek, kde se zkoušel, co ten stroj dokáže. Takže porost píru a podívejte se, co to udělá. To zvednete a někdy v 5-6 cm se vám to roluje jako koberec, je to podříznuté. K čemu je to dobré? Tím omezíte okamžitě po průjezdu omezíte odpar. Když je příliš sucho, projedete touhle mašinou, podříznete, omezíte odpar, aniž by nastupovala ta na začátku zmíněná eroze. No a tím stroje se dá taky už do toho bylinného porostu, který tam je, zaset třeba velkosemená bobovitá rostlina. Tady je bob. Voda v půdě, sucho, všichni mluví o suchu. My máme na Jižní Moravě na 4 místech takhle 30, 60, 90, 120, 150 cm hluboko v tom půdním profilu zakopané půdní sondy, už je to myslím 9. rok letos a měří se tam pravidelně od 1. ledna do 31. prosince se tam měří obsah vody v půdě, pak to kreslí přes jakési softwary takovéhle krásné grafy. Ale co vám chci ukázat? Podívejte se, toto je srovnání Černého Úhoru, to znamená půdy v meziřadí vinohradu, vlevo i vpravo od toho měřáku je otevřená půda bez vegetace. A jak se to chovalo v extrémně deštivém roce 2010? Jo? Toto jsou normálové srážky, dlouholetý
50-letý průměr, ty modré sloupce, a toto jsou aktuální srážky toho roku 2010. Tady vidíte, v květnu napršelo 2,5x víc, v červnu o nějakých 10% víc a tak dál, v srpnu zase zhruba o 50% víc, v dubnu o nějakých 30% víc. Extrémně deštivý rok v podstatě. A na tom Černém úhoru toto, ta tmavomodrá barva, znamená přemokřelý horizont, kde už kořeny odumírají z nedostatku vzduchu. Ty zelené odstíny a pak ty žluté jsou, jako, nebo ty zelené jsou v pořádku. Takže a pokud je tam zatravnění, pokud je tam to ozelenění, to bylo 15 metrů vedle sebe, stejná půda, stejná trať, všechno stejné, tak se ta půda chová úplně jinak a tenhle ten zvodnělý horizont tam vůbec není. Je to na jiných hodnotách. Opačně, rok 2012, jeden z extrémně suchých roků, v tom zatravnění bez správné agrotechniky, červená barva znamená nedostatek, vlastně půdní sucho. A když je tam ten úhor, tak v těch vrchních horizontech zhruba do 70 cm máte dost vody, který si ta réva vezme. Tak co je potřeba udělat? Vzít tu mašinu, kterou jsem tady předváděl před chvilkou, a podříznout to. Tímhle tím strojem to podříznete. Těch strojů běhá dneska v republice 5 a troufám si tvrdit, že do 3 let jich bude tak 20. Opravdu firmy, které si s tím vyzkouší práci, zjistí, že jsou schopni regulovat i to sucho, protože réva si výrazně je schopná pomoct i sama. Výživa. Na co vinaři mají tendenci hodně zapomínat, ale v principu klíčovou roli tam hraje humus. A co je podstatné, toto jsou kytky v tom grafu. My umíme dneska zhruba velmi efektivně o 1% ročně zvyšovat podíl humusu v půdě. Ne 1% z těch 100% půdy, ale půdního obsahu humusu 1%. Takže je to tak, že zhruba za 30 až 40 let jsme schopni se dostat, ono se to pak ještě násobí, jsme schopni se dostat na hodnoty, které tady byly tak před těmi 100 lety. Tady ten pán, to je jeden ze zakladatelů německého svazu Ekovín a provázel nás vinohradem v Porýní, kde měl 3,5% organické hmoty v půdě a říkal, že už mu to stačí, teď už si to jenom jako pěkně hýčka, doregulovává, ale to pro mě bylo jedno z největších překvapení, že v rámci jedné generace je možné tuto škodu napravit. Dusík, základní živina, réva má tuto spotřebu a to je to zelené uvolňování z půdy a tady ta černá křivka je potřeba dusíku. My máme situace, kdy jeho nedostatek a situace, kdy jeho nadbytek. Toto umíme udělat tím, že třeba jenom když projedete tím válem, tím vinohradem, tak je to, jako byste pohnojili tak 15 kg dusíku na hektar. Když to podříznete, je to 25 kg. A trošku s tou půdou pohnete. Naopak tady necháte všecko růst a ty živiny, ty kytky si poutají živiny, konkurují tím révy a vlastně odebírají ten přebytečný dusík. Jsou to docela chytré teda technologie. Nemáme čas se tady tím bavit, ale v podstatě je možné přes vegetaci, přes tu bylinnou vegetaci ve vinohradě nádherně regulovat, zamezit ztrátám, zamezit vyhazování peněz. Dusík to je hodně drahá záležitost, když to kupujete v močovině. Co je důležité? Aby ten vinař věděl, kolik dusíku v tom vinohradě má. Tady máte za 5 korunu test, jeden papírek pro akvaristy, pro měření kvality vody, filtr na kafe, destilovaná voda, to je všecko, co potřebujete. Vezmete 100 gramů půdy, přefiltrujete to, změříte a vychází vám to zrovna v kilech volného dusíku na hektar. To jsou rozdíly mezi různou vegetací ve vinicích. Tady to bylo nějakých 35 kg volného dusíku, tady tak do 10 kg. Trocha teorie k tomu. Louka středoevropská uživí 2 velké dobyčí jednotky, krávy o hmotnosti 500 kg. V půdě ale, jestliže je ta půda zdravá, tak máme mezi 20 až 50 dobyčími jednotkami na hektaru téže louky. Ta půda uživí desetinásobek toho,
co se tam jaksi z obratlovců je schopné uživit nahoře. A toto všecko vám produkuje hnůj, prokypřuje půdu a vlastně způsobuje to, čemu říkáme půdní úrodnost. Žížaly. Jeden můj kolega říká, že každá žížala by se měla evidovat. Na konci při sčítání plusu a mínusu hospodaření. Takhle dneska desítky vinařských podniků zpracovávají matoliny. Víte, co jsou matoliny? Vylisované hrozny. To je biologicky nebezpečný odpad. Plné plísní a tak dál, plné cukru, to splesnivý, nebezpečný odpad. Když do toho pustíte žížaly, založíte si vermikompost s kalifornskými žížalami, máte kompost, který naši biovinaři vymění s rakouskými ekozemědělci jedna ku jedné z biopšenicí, například Graf Piaty a Petr Marcinčák dělají tyhle ty kšefty na Mikulovsku. Jedna ku jedné z pšenicí v biokvalitě. No a tady je uvolňování fosforu třeba v těch matolinách, je 500 gramů, miligramů na kilogram, v tom, co projde žížalým střevem, je 2500. Pětinásobně vyšší hodnota přijatelného fosforu. A tak dál, a tak dál. Tady je nějaká další teorie. Dneska umíme, poměr dusíku k draslíku se nazývá motor výnosu. Když ten poměr je příliš nízký nebo příliš vysoký, tak máte nízký výnos a můžete se rozkrájet. Nedostanete se k vysokému výnosu. Naopak, pokud je v optimu, tak toto jsou metráky, toto je 5 tun, toto je 10 tun. To skutečně jenom tato záležitost je schopná rozhodnout o dvojnásobném výnosu. Naprostá většina vinařů, 90%, když se jich zeptáte, já se takhle, jak mluvím s váma, tak se jich ptám, řekněte mě, kolik máte volného dusíku, kolik máte volného draslíku ve vinohradě? Víte to? Neví. Je to potřeba tyhle ty věci znát, abych byl schopen věci zharmonizovat a tak dál. No a když je to špatné, tak jsme schopni tomu udělat jakousi první pomoc a to je zaočkovat tu půdu bakteriema, speciální vybrané kmeny bakterií. Azotobacter chrococcum je bakterie, která přijímá vzdušný dusík, bere si od rostliny cukry a vyměňuje ho a živí tu rostlinu dusíkem. Bacillus mucilaginosus, v jakýchsi speciální kmeny, teda v nějakých preparátech speciálně připravených, zase uvolňuje z jílu, uvolňuje fosfor a draslík. Když tam dáte tyhle dvě věci, tak se v průměru zvyšuje výnos o 15%. To jsou neuvěřitelné věci. Víno špatného vinohradu, řeknu. Ne toho, který je v pořádku, tento pak už nepotřebuje. Tady jsou nějaké výsledky, máme to změřené i na kyseliny, na asimilovatelný dusík, na výši výnosu, na cukry, tak všechny ty parametry, které vinaře zajímají. Optimální řez a zelené práce. Co si myslíte, který z těch dvou obrázků, jak by měl vinohrad být správně řezaný? Takto nebo takto? Kdo je pro levou stranu? Je krásné otazníky tam naděláme. Nikdo. Kdo je pro pravou stranu? Většina. Právně. Víte proč? Tady jsou poškozené cévní svazky, velké řezné rány a je to napadeno houbovýma chorobama, které napadají dřevo. Tohle je minimální délka cévních svazků a každý rok na tom rovném kmínku je založený prostě jeden nebo dva tažně podle toho, jak to chcete nařezat, jaký způsob vedení máte. Ale podívejte se do toho vinohradu. To je všecko stejné. To je důležité. Jenom toto, takovýto vinohrad za 15-20 let odrovnáte, zničíte. Tento vinohrad, pokud není postavený v mrazové kotlině, není vysázený v mrazové kotlině, tak má šanci vydržet 30-40 let. To je dvojnásobek. Ta investice, pořídit hektar vinohradu, znamená 750 000 až 1 000 000, podle toho, kde a jak a tak dál. Ale v principu ta investice se vám bude jaksi rentovat po dobu 30-40 let, anebo třeba taky 10-12, a pak to můžete zabalit. Takže jenom to o tom rozhoduje řez. Ochrana a podpora užitečných organismů. Ve vinicích, když ji
když jí dáte podmínky, když jí to umožníte, tak vám budou žít stovky, skutečně stovky druhů užitečných organismů v milionových množstvích na hektaru. Ale jaké jsou podmínky, aby vám tam tato zoologická zahrada byla? Když chcete mít zvíře, co mu musíte dát? No musíte ho někde ubytovat. Musí mít kvartýr. Někde kolem těch vinohradů musí být zbytky původní přírody, odkud se to šíří a odkud to komunikuje. To je první věc. Druhá věc, musíte mu mít nažrat. Součástí těch našich bylinných směsí je pohanka a to je jediný kulturní druh rostliny, který má nektar i mimo květy. Od jara do podzimu pohanka, i když nekvete, neustále poskytuje nektar, který potřebují spousty hmyzu a tak dál. A to třetí, ta třetí podmínka, když máte toho svého mazlíčka, tak mu nesmíte sypat arzen do žrádla. Nesmíte ho trávit. To je to, co vinaři řeší. Tady je přehled všech přípravků registrovaných proti obalečům ve vinicích. A tady jsou různé ty skupiny užitečných organismů. A v podstatě, když byste si vzali to, co vám doporučí v krámě někde v prodejně nebo nějaký prodejce pesticidů, no tak vám doporučí něco levného, na čem on vydělá samozřejmě, ale ta červená barva znamená, že to zabije 100% těch užitečných organismů. Zhruba polovičku toho, co dneska máme registrovaného, ještě zabíjí polovinu života ve vinohradě. To na pováženou. Tady jsou přípravky, které už jsou povolené jenom v té integrované produkci, v takové té polobio, polo, řekněme, konvenci. Už je to výrazně lepší. Ta zelená znamená, že je to nejedovaté, netoxické. A tady ty dva poslední řádky, to je jakási bakterie, Bacillus thuringiensis a feromony. To jsou látky, které jsou buď to úplně netoxické, anebo toxické pouze proti motýlům. Takhle to znamená dneska celá Jižní Morava, těch asi 65-70% Jižní Moravy ošetřuje tímto. Tady je nějaký monitoring, já to budu muset hodně přeskákat, aby jsme se dostali k té motivaci. To znamená, vinaři dostávají přes internet informace o napadení, o intenzitě letu obalečů, to jsou nějaké ty grafy a tak dál. Je potřeba monitorovat, tlačí se sem nové druhy škůdců, nějací křísy, původně americtí, tady je východoazijská drozofila, Suzuki a tak dál. No a pak se dostáváme k nějaké mechanické ochraně, odlistění zóny hroznů, fyzikální ochrana, i fyzikálně to umíme, stříknete do vinohradu prášek do pečiva, kuchaři, co je prášek do pečiva? Chemicky. Bikarbonát. Bikarbonát sodný a jedlá soda, soda bikarbona, anebo bikarbonát draselný. Tak největší spotřebitelé nejsou kuchaři, ale vinaři. V loňském roce asi 115 tun se toho spotřebovalo v České republice na ochranu proti houbovým chorobám. Funguje to tak, že změníte na povrchu listů pH na hodnoty, které jsou nevhodné pro houby. A pak i ve srovnání s tou nejdražší chemií ty výsledky jsou ještě lepší. Vodní sklo dneska vinaři stříkají. Umýváme vinohrady, když to vinař nezvládne, tak jako si doma umyjete ruce, když přijdete, tak vinaři dneska umývají hrozny, když nezvládnou, padlí a tak dál. No a pak nastupují ty přirozené regulační mechanismy. To znamená, rezumé té první části, nebojte se, ta druhá bude výrazně kratší. K tomu, abychom zvládli ekologické vinohradnictví, je potřeba především spousta informací. To je znalostní systém a nejdřív musím znát ty znalosti a mít zkušenost a pak teprve můžu přehodit ten svůj program do ekologie. A pojďme se podívat na tu motivaci. Peníze. To je poměrně slušný motiv. Jeden ze základů podnikání, podniká se proto, aby byl vytvořen zisk. Nemám absolutně nic proti tomu, sám to dělám, ale pozor, pokud jsou jenom peníze motivem k ekologickému zemědělství, tak je to cesta do pekla. Protože se vám to stejně nepodaří,
ty dotace nejsou natolik vysoké, abyste vykompenzovali ty ztráty, ke kterým dojde, a ve výsledku na tom budete bez znalostí po pokusu o ekologické vinohradnictví anebo ovocnářství nebo cokoliv výrazně hůř než na začátku. Takže pokud je to základní motivace, pak rozhodně, a teď bych vám zase mohl povídat story vinařů, kteří se do toho pustili a nebyli schopni mentálně ten systém nějak postihnout, dopadlo to katastrofálně. Pokud jde o vysokou kvalitu a peníze jsou i významným motivačním prostředkem ze strany státu, tak pak je to v pořádku. Kvalita vína, mimořádně významný motiv. Já jsem někdy kolem toho oběda, asi po, co vám Kadubcovi nalejí vzorečky těch jejich vín, jsem přinesl jedno naprosto mimořádné víno, ke kterému bych pak něco pověděl. Je to produkt tohoto člověka, německý původně právník, který před 20 lety pověsil právničinu na hřebík, koupil 16 hektarů půdy v jižním Maďarsku, dnes je to jeden z nejlepších maďarských vinařů, Horst Huml, a ochutnáme to jeho víno. To je fotka z minulého týdne, kdy jsme s jeho kolegy slavili mých 60 let. Ale co je podstatné a proč jsem to vzal? Já se omlouvám, vy ty čísla nevidíte. Toto je ceník těchto vín, těchto biovinařů. Je to trošku zvětšené. Tady vidíte ty nejdražší vína kolem 7 000, 5 500, 5 000 forintů. 1 000 forintů je zhruba 82 korun, takže 5x8 400. Toto je někde, tady jsme na 400, tady na 700 korun. Na Vilání je 20 podniků ekologických v tom jihu Maďarska, které mají plochu tak od 5 do těch 70 hektarů. A když spočítáte podnik, který vyrobí 100 000 lahví a má průměrnou cenu kolem 300-350 korun, což jsou tyto podniky, o tom mluvím, tak a když to děláte dobře, tak nepotřebujete víc jako 80 korun k tomu, abyste vyrobili v nákladech, tak pak máte zhruba kolem 30 až 35 milionů korun ročně z nějakých těch 12-15 hektarů zisk. Mít zisk 30 milionů ročně, to vám umožňuje hodně věcí. To vám umožňuje, svobodu vám to dává. Umožňuje vám experimentovat, vybudovat fantastické vinařství, sklepy a tak dál. Ale hlavně máte jistotu. Pokud se dostanete na světovou špičku, jako tito vinaři, tak pak tady podívejte se, to je sklep, to jsou nové sklepy v délce několika set metrů, kde se pořádají koncerty a podobně. Naši kolegové tam slaví Kek Frankoš Festival, ale kvalita. V Rakousku před zhruba 5 lety jeden student Vídeňské univerzity udělal doktorskou práci na téma motivace přechodu rakouských, jejich asi 700, rakouských biovinařů k ekologii. A zajímavé bylo, že 70% z těch lidí mu odpovědělo, že základním motivem je zvýšení kvality. To první, co je zajímá, je posunout se v kvalitě vyráběných vín ještě výš. Úrodnost půdy s tím úzce souvisí, o tomto jsme mluvili. Pokud hospodaříte chemicky, máte spoustu problémů. Toto jsou choroby dřeva, SK eutypa, způsobené herbicidy v půdě. Vlevo živořící vinice, vpravo ekologický vinohrad. Tady je detail, tam neuvidíte hrozen, v tom, čemu se říká zóna hroznů. A v jižních Tyroli a ve Francii jsou dneska vinice, kde je až 2000 mg mědi po, řekněme, 3-4 generacích vinic, které se stříkaly bordeauxskou jíchou, což znamená asi 30 kg čisté mědi na hektar ročně. A v těch vinohradech, v té půdě už vinohrad neroste. Už ta další generace tam prostě neroste. Toto je blaho glyfozátu, Roundupu. Minulý týden ho Evropa o 5 let prodloužila registraci. Podívejte se na ty žluté keře. To je přímý důsledek toho ošetřování. Takhle to vypadá, když pak se traktorista na úvrati otáčí.
No a další důsledek jsou už ti zmínění motýly. To znamená, takhle vypadá Palava dneska, takhle vypadají konvenční vinohrady dneska a takhle vypadají ekologické vinohrady. To je už poměrně slušný rozdíl. A to poslední, a tím končím, snad si to můžu dovolit. Moje generace v minulém století, někteří, ne všichni, měli ve velké úctě tohoto pána. Albert Schweitzer, říká vám to něco? To je člověk, který dostal Nobelovu cenu 1952, dostal Nobelovu cenu míru za to, že jako evangelický pastor a lékař odešel na jih Afriky a založil tam ze svých vlastních prostředků nemocnici v Lambaréne a jezdil po světě, hrával varhanní koncerty a tím vydělával na chod té nemocnice. A ten člověk byl filozof, teolog, hluboce myslící a věřící člověk. A ten člověk napsal knihu Etika úcty k životu. Když to zkrátím, v podstatě říká, že člověk nemá právo bezdůvodně vraždit život kolem sebe. Život má hodnotu sám o sobě a je posvátný. To je cosi, co máme tendenci zapomínat, ale co se krutě vymstí, pokud to zapomeneme. A když to zjednoduším, tak říká, když sedlák krmí svou krávu a vezme kosu a pokosí ze dva, ze tři ary, té krásné louky plné květů, tisícu květů, má na to jakési právo, když krmí tu svou krávu. Ale když já půjdu bezdůvodně, budu ty květy trhat a ničit, tak na to právo nemám. Etické právo na to nemám. Život je posvátný a bezdůvodně ho ničit je hřích. A tady už se dostáváme do roviny teologické. To už není jenom filozofická, ale i teologická rovina. A to je zase ještě další level, ale i ten má svůj význam. Tak, děkuji. Asi jsem byl trošku delší, ale děkuji za pozornost.